Hezký den, vítám vás na dnešním prvním setkání Plzeňského regicentra v tomto školním roce. Pro ty z vás, kdo je tady poprvé, tak je informace, že se zde scházíme jednou za měsíc a naším tématem jsou nebo bývá smysluplné využití digitálních technologií ve vzdělávání. Mé jméno je Milan Kás, učím na základní škole ve Staňkově hudebku a informatiku. A kromě dalších aktivit funguje i jako vedoucí plzeňského regicentra, které je součástí elixíru do škol, podobně jako například fyzikální centra. Aktuální informace o tom, kdy, v kolik a o čem si budeme povídat, se dozvíte vždycky na našem webu digicentrum.zcu.cz a na facebookové stránce digicentra elixíru. Zmíněné odkazy vložím v průběhu setkání do chatu, včetně odkazu na odběr newsletteru, aby vám žádný další termín už neutekl. Během večera zkusím ještě hodit do chatu i odkaz na vygenerování potvrzení o účasti. Jenom chci připomenout, že se nejedná o certifikát, ale je to potvrzení o účasti. A pokud byste chtěli získat i certifikát, který má akreditaci MŠMT, tak podmínkou je účast alespoň na 5 našich setkání za školní rok. Pokud budete mít nějaký dotaz, pište do chatu. Pokud vám bude příjemnější i mikrofon, klidně si zapněte mikrofon a zeptejte se napřímo. Tak, než předám slovo dnešnímu hostu, tak jen upozornění, že setkání je nahráváno a bude zveřejněné na YouTube a na Facebooku Digicentra. Tak to myslím, že z mé strany asi všechno. A nyní jsem hrozně moc rád, že mohu přivítat Lidku Kovaříkovou, učitelku ze základní školy ve Vranovicích u Brna, kde vyučuje češtinu a je také autorkou skvělých stránek ludmilakovarikova.cz. Lidku, já ti předávám slovo a pojďme společně pobořit ty mýty o té prokleté Wikipedii. Děkuji. Jestli jsem zapomněl něco u toho představení, tak samozřejmě budu rád, když doplníš. Já děkuji za pozvání, Milané, a chtěla bych se přivítat se všemi účastníky, hlavně tedy s těmi, kteří mi zůstávají věrní. Takže zdravím Martinu, Petru, Veroniku a další jména, které znám z jiných workshopů. Mávám z Vranovic, a kde učím češtinu a především češtinu tedy. Takže ten můj příspěvek se hodí do češtiny především, ale hodí se i do mediální výchovy hlavně a hodí se třeba do občanské výchovy. Ale určitě ji můžete použít i v jiných předmětech. Uvidíte, že přizpůsobitelné to je. To naše dnešní téma je takové velmi kontroverzní. Hodně často slýchám, že Wikipedie je věc, kterou žáci nemají používat. Vadí vám, že z toho kopírují celé řádky a odstavce. Teď jsou tam vidět ty odkazy z toho, že si to ani pořádně nepřečetli a že nelistovali k jiným zdrojům. A nebo taky často slýchám, že s Wikipedií můžou pracovat, ale že to je dobrý začátek. No a tím to skončí. A já bych vás ráda přesvědčila ne o tom, že Wikipedie je dobrá nebo špatná. To v žádném případě, já se necítím být stoprocentním odborníkem na Wikipedii, to na to jsou tady určitě lepší, jako Jaroslav Mašek třeba. Ale spíš bych vám ukázala, jak se s tou Wikipedií dá pracovat v některých předmětech, jak ty vědomosti potom přenést do četby nebo ověřování informací nebo ověřování článků někde jinde na internetu. Protože Wikipedie má svá zákoutí, svá tajemství a některé z nich vám ukážu. Tak ještě něco málo o mně, kromě toho, že učím, spolupracovala jsem na některých projektech, které možná znáte. Podpora práce učitelů, takže zdravím ještě Moniku do Kyjova, Digigram, SIPO a GEC, učte s námi.
Především v těchto projektech jsem se zabývala především digitální gramotností nebo digitálními kompetencemi a vlastně teďka momentálně vytvářím společně s Evou Fanfulovou podporu pro e-learningy, které v jednotlivých předmětech právě vás mají naučit rozvíjet digitální kompetence. Takže to je jeden z důvodů, proč se tím zabývám, proč se zabývám Wikipedii. Nicméně o tu Wikipedii jsem se začala zajímat už velmi, velmi dávno. A nejdřív, než se pustíme do toho představování těch zákoutí Wikipedie, tak bych ráda věděla, co si o ní myslíme. A zkusíme začít těmi zápory. A buď to pište do chatu, nebo si klidně vezměte slovo a můžete říct, co si o Wikipedii myslíte. Zkusme nejdřív ty zápory. Chvilku počkám. Nevím, co se tam odehrává na té obrazovce. Zatím to vypadá, že přemýšlejí o tom, jestli má vůbec nějaký zápor. Aha. Tak to všechny informace jsou pravdivé. Prosím? Máme tady odpověď první. Ne všechny informace jsou pravdivé. Pak tady píše paní kolegyně neozdrojované texty, nahuštěnost textu, mnoho textu pro děti, možná nepravdivost informací. Já budu moc ráda, když budete se mnou diskutovat a spolupracovat, takže se určitě bojte mluvit nebo něco psát do chatu. Tak, a co klady? Co napíšete nebo řeknete ke kladům? Najdeme nějaký klad? Nebo je to celé úplně špatně? Milane, objevil se tam nějaký klad vůbec? Teď tady od Petry Boháčkové, že je to zdroj informací. Obvykle najdeme téma, které potřebujeme. Klad umožňuje snadnou dostupnost široké škály informací. Je tam mnoho dobrých informací pro žáky. Pro žáky je někdy obtížné vytáhnout to podstatné. Rychlá a snadná orientace v informacích. Snadná dostupnost. Digizdroj, který je žáky přirozeně využíván a je jim blíž. A odkazy na dovysvětlení pojmu. Děkuji. Tak, kdybyste nebyli ochotní psát do chatu, tak já jsem si tady připravila, co si o ní myslí několik češtinářů. Češtinářů lektorů, kteří prošli kurzem digitálních kompetencí. A já jsem se jich ptala zrovna tak. Podíváme se na ty zápory. Je tam vlastně to, co jste psali do chatu. To znamená informace s různou mírou odbornosti a někdy nejsou úplně ověřitelné, ale už se tam objevuje i to, že jsou nepřehledné pro děti. To znamená do té čtvrté třídy nebo do páté, tam bych to vůbec nedoporučovala. A vlastně i v šesté, v sedmé doporučuji často dětem otevřít úplně jiné stránky a ne Wikipedii právě z tohoto důvodu. A pak už je tam informace, některé části nejsou dobře zpracované, ale to nevadí, protože my je můžeme doplnit. To je taková hezká přeformulace toho, že editovat může každý a to znamená, že i já můžu editovat, abych ty informace opravil. A když se podíváte na klady, některé z nich jste opravdu uváděli, některé z nich jsou tady navíc. Je rychle dostupná, patří mezi odkazy, které se objeví na prvním místě při vyhledávání. Je tam velké množství informací, které jsou velmi dobře rozřazeny do jednotlivých, řekla bych, částí, takže ji můžeme využít jako osnovu třeba pro psaní referátu, můžeme porovnávat svoji osnovu s tím, co je na Wikipedii a čerpat právě jenom z této osnovy klidně. Najdeme tam zdroje, které jsou ocitované, prostě uvedeno, odkud se čerpá. Najdeme tam fotografie, které mají licenci volnou, takže já učím děti stahovat obrázky právě z Wikipedie a ukazuju jim různé ty licence, které tam jsou. Tak můžeme právě učit právě pracovat s těmi obrázky. Je tam prostě spousta a spousta kladů, které možná si na tu
první dobrou neuvědomujeme. Ale to, že je tady tolik kladů, to, že vy jste napsali tolik kladů, tak to znamená, že už se někam posunujeme, že Wikipedii přestáváme vnímat vyloženě jako negativní zdroj informací. A myslím si, že kdybych se takto zeptala před 10 lety, tak je, nebo před 20, před 15 možná, tak samozřejmě ta Wikipedie na tom byla trošku jinak. Tak o čem si teda budeme zabývat? A proč se zabývat Wikipedií? A jak jsem říkala, Wikipedie je prvním odkazem ve vyhledávání, mezi odkazy. A my můžeme zakazovat dětem, ale stejně oni na ní natrefí při jakémkoliv vyhledávání, tak proč je učit je přeskakovat. Možná si teďka v hlavě řekněte, nebo napište do chatu, kolikrát, řekněme, za týden nebo za měsíc tu Wikipedii používáte, kolikrát ji otevřete. Já musím říct, že to je dvakrát, třikrát, čtyřikrát týdně klidně. Takže opravdu se na ní obracím velmi, velmi často. Tak zkusím, jestli do chatu někdo něco napíše. Kolikrát za týden nebo za měsíc ji použijete? Vyhledáváte v ní. Jednou až dvakrát týdně. Mm-hmm. Přesně tak, několikrát za týden. Mm-hmm. Mám to podobně cca čtyřikrát. Dvakrát až třikrát týdně. Jsou na tom hodně podobně všichni asi. Ano. Je to tak, vidíte, že i vy sami ji používáte. Tak proč ji zakazovat děte? Je to možná i proto, že my dokážeme ověřit ty informace jiným způsobem. A my se nemusíme zabývat jen tím vyhledáváním informací na Wikipedii. My se můžeme učit posuzovat kvalitu článku, tím učit se na ně dívat z toho pohledu, jak je napsán, a nahlížet do toho procesu psaní, protože jsou tam věci, které u jiných článků na internetu nenajdete. Ukážu vám, kde najdete diskuzi k psaní článku a historii článku. A tady všechny ty, řekla bych, i digitální kompetence nebo i čtenářskou gramotnost, potom můžeme přenášet do čtení právě dalších textů, nejenom těch na internetu, ale i těch klasických fyzických textů v časopisech třeba. Takže my vlastně to, co se naučíme na Wikipedii, přeneseme na čtení jiných textů. Nejedná se jenom o vyhledávání, klasické vyhledávání informací. Pojďme se do toho pustit. Tohleto možná, co vám teďka pustím, tak už jste možná někde viděli, třeba na DigiDay, to je taková úplně nejklasičtější aktivitka, kterou s dětmi a s učiteli dělám, že jim ukážu několik typů, jenom základních, jak poznat dobrý článek. A ukážu vám to právě na těchto textech na Wikipedii. Tak, koukneme se na Josefa Dobrovského. A první otázka, kterou tady učitelům pokládám, je, jakým názvem, jakým pojmenováním jsou vlastně na Wikipedii nazvány zdroje, ze kterých se čerpá. Než tam sjedu dolů, jestli to někdo ví. Já myslím, že tady už je někdo, kdo se toho zúčastnil. Tak možná nebude prozrazovat. Ale jestli pak víte, jak se říká zdrojům na Wikipedii, jestli je tam napsané zdroje, nebo literatura, nebo něco jiného, z čeho vlastně čerpá. Tak. Já myslím, že se tam nic neobjevilo, Milane, protože většinou... Ne, přemýšlí nebo hledají. Protože většinou tady na to nic učitelé neřeknou. Tak já vám to ukážu a teď nevím, jestli ne... Tak. A není to ani literatura, ani zdroje, ale reference. Reference, jo? Takže literatura znamená něco jiného. Podívejte se, kolik je tady referencí. Referencí je 79, odkud se čerpalo. A literatura znamená spíš jako fyzickou tištěnou knihu, kde můžete dohledávat další informace. Nicméně je to trošku zmatečné. A vidíte, jak je krásně dlouhý ten článek, takže vypadá, že bude kvalitní, že? Takhle na první pohled. A tady vpravo vidíte puclík a když na něj najedu, tak se objeví takový textík a je tam napsáno, že tento článek patří mezi nejlepší v české Wikipedii. A já na něj kliknu, protože ono je zajímavé i to, co se objeví.
Na Wikipedii totiž existují nějaké seznamy dalších článků a seznamů a tak dál, obrázků, tím se vším nebudeme zabývat, ale jsou tam dobré články a kvalitní články. A co ještě pro nás důležitější, že nejenom ty dobré články a kvalitní články musí splňovat nějaká předepsaná kritéria kvality. Tak tady už je mám otevřené a je jich poměrně dost. Člení se do takových třech oblastí: základní požadavky, dílčí požadavky, tam jsou třeba média, ale i formální gramatika, typografie, přístupnost, jakože dokonce. Já jsem se třeba nikdy nezabývala, když jsem psala články na svůj web, jestli jsou schopni to přečíst lidé s různým postižením. Ale Wikipedie už se tím zabývá, v tom je modernější. A tady se třeba pozastavuju nad tím, co to znamená významnost. A vždycky se ptám účastníků, jestli by mohl být článek na internetu o někom z těch účastníků, tak třeba o Milanovi Khasovi, jestli by tam mohl být článek. Můžete mi odpovědět do chatu nebo to prozradit nahlas. Mohl by tam být článek o Milanovi Khasovi na Wikipedii? Jsou tam i hodní, píšou, že ano. Tak to jsou hodní, ale možná, že potom sám řekneš, že může být, Milane, jo? Kdybys našel dva texty, dva články, nezávislé na sobě, které by byly napsány o tobě. Nesmělo by tvé jméno být někde dole v poznámkách nebo jenom v odkazu, ten text by musel být primárně o tobě nebo o pár dalších lidech, ale prostě bys tam musel mít více odstavců. Našel bys takové dva články, Milane? Já si myslím, že určitě. Určitě. No, tak v tom případě řeknu Jardovi, abychom o tobě napsali článek. Tak. Budu se těšit. Tak je tady spousta dalších a dalších věcí, které když si potom budete s dětmi pročítat, tak zjistíte, že vlastně ty ostatní články na internetu si ani nehlídají tolik věcí, jako je Wikipedie. Tak pojďme dál. Česko na Wikipedii. Tady vidíte, že není puclík, ale zámeček, a to znamená, že ta stránka je zamčena pro editaci. Ty zámečky mají různou barvu podle toho, kdo je může editovat. Hodně často se zamykají články politiků před volbami, aby jim tam někdo něco nenapsal. A možná jste si všimli, že v poslední době se strhla taková editační válka, se tomu říká, ohledně hesla Brežněv, a myslím si, že je stále zamčené, podívám se, ale ano, je zamčené. A možná, že tady už si čtete ta upozornění, která tady před vámi jsou. Souvisí to s válkou na Ukrajině. A krásný článek o tom napsal pan Kasík. Spočívá to v tom, že wikipedisté, nebo možná, že i někdo cizí, kdo píše na tu Wikipedii, tak se mezi sebou hádají, jaké národnosti je Brežněv. Protože to má souvislost s tím, kdo nás osvobodil, kdo nás napadl v 68. Jestli to byli Ukrajinci, anebo jestli to byli Rusové. To je samozřejmě zjednodušení, velké zjednodušení, ale lidé, když se jim to podá takhle zjednodušeně, že to byl Ukrajinec nebo Rus, tak samozřejmě dělají dalekosáhlé závěry. Takže výsledek té války, která se odehrávala tady v diskuzi, byl, že je to zamčené a můžeme se podívat, jestli byl teda Rus nebo Ukrajinec, jaká byla národnost. A vidíte, a mám pocit, že už je to zase změněné, protože tam byl, tuším, ruský Ukrajinec nebo něco takového. A vidíte, že momentálně je tam ruská a za lomítkem ukrajinská. Takže opět došlo ke změně. Takže vidíte, že ten zamčený článek může nám také sloužit k nějakému ověřování toho, co se děje přímo na té stránce. Ale když si uvědomíte, když si přečtete jiný článek na internetu, tak on vám vlastně neoznamuje, že se tam něco děje a kdy se to stalo. Tak, koukneme na jiný článek. Tady George Washington budeme mít v angličtině, to proto, abych vám ukázala, že ty ikonky jsou trošku jiné. Máme tady i reproduktor, abychom si poslechli ten článek. A spíš to spočívá tady
to představení článku v tom, že pokud budeme čerpat informace z jiných jazyků, z jiné verze jazykové Wikipedie, tak se pak musíme podívat na to, co znamenají ty ikonky. A já třeba své žáky učím, že by měli čerpat informace určitě i prostě z čehokoliv zvládnou, takže i to se nám může hodit. A dokonce jsem četla někde, že někdo používá Wikipedii k tomu, že se učí cizí jazyk a představte si, že se učí nějakou malajštinu nebo něco takového a zjednodušenou četbu nikde nenajde samozřejmě v českém obchodě, takže si prostě otevře Wikipedii a v té jazykové variantě a čte si tu, pročítá si tu Wikipedii. Takže to je taková zajímavá činnost toho člověka, jak se učí cizí jazyk. Tak. Podíváme se na Brusel, i když my už jsme o tom hovořili a tady asi jedeme o něco níž. A vidíte, že tady je zase upozornění, těch upozornění je spousta. A tady to upozornění spočívá v tom, že tato stránka není dostatečně ozdrojována a že některé informace, nebo část článku, některé informace je potřeba ověřit. Zase, když čteme obvyklý článek na internetu, většinou tam žádná upozornění nebývají, ale tady je zrovna máme. Takže nám to pomáhá zase hlídat si kvalitu toho článku. Poslední bude vakcína proti covidu. Tady bude to upozornění hned na začátku. Já se většinou účastníků ptám, proč to oznámení tam je, protože se týká toho, že jsou to nedávné události. Tak teď odpovídat nemusíte, ale já jenom sjedu níž a ukážu vám, kolik je tam referencí, kolik je tam zdrojů. Jdu rychleji, co něco. A vidíte, vidíte, pořád ještě jedu. 476 zdrojů museli přečíst, aby napsali tento článek, a to i cizojazyčních zdrojů, což je ohromné množství práce. A já vždycky říkám, že se skláním před těmi autory, kteří takto čerpají informace a zcela zdarma filtrují ty informace a píšou ty články, přestože ty všechny ty, prostě, ty články musí být kvalitní, kvalitně napsané. Vzpomeňte si tady na to všechno, co jsem vám ukazovala, aby napsali jeden článek na internetu. A představte si, že jim pak někdo řekne, že to jsou neověřené informace a že nemá smysl Wikipedii číst. A ten článek o covidu a vakcínách o covidu, on byl psán ještě z jednoho důvodu, a to proto, že se Wikipedie rozhodla bojovat proti misinformacím, tím právě, že bude psát články. Tady si ukážeme ještě další věci. Už jsem vás upozorňovala, že nahoře je nějaká diskuze, do které můžete nahlédnout a zjistit, jak mezi sebou ti wikipedisté diskutují o něčem v tom článku. Třeba, že vakcína nezajišťuje imunitu, ale pouze brání před těžkým průběhem. Takže když si nejste jistí nějakou informací nebo děti, tak se můžete rozkliknout v diskuzi. To je jedna věc. A podíváme se ještě na historii, ale vždycky se musíme vrátit samozřejmě na ten článek. A tady vpravo se podíváme na historii, co tam najdeme. A tady si můžete rozkliknout jakoukoliv verzi, za chvilku rozkliknu, a můžete se podívat na nejstarší. Ukážeme si, jak vypadala nejstarší verze tohoto hesla, takže tady kliknu na to datum a tak to vypadala nejstarší verze a měla 5 referencí. A můžu ty verze mezi sebou porovnávat, teď namátkou něco zakliknu, vidíte, že zakliknu tady ty kroužky a porovnat vybrané verze. Takže pan Kasík, když psal ten článek o Brežněvovi, tak skutečně takto ty verze porovnával. A tady je barevně vyznačeno, jak se ten článek změnil. Tak ještě něco vám ukážu v historii. A tady si můžete rozkliknout i kteréhokoliv wikipedistu, tak třeba toho zakladatele.
rozkliknu a u každého toho Wikipedisty je napsáno něco jiného. Někdy něco málo o něm, o co se zajímá třeba, někdy jsou tam jeho články, které napsal, nebo které články hlídá, protože Wikipedisté si ty články i hlídají, aby jim je nikdo nezničil. Že vidíte, že tady ta stránka Wikipedisty je zase pojatá trošku nějak jinak. No a když je tam číslo, tak možná někdo z vás uhodne, co to znamená to číslo. Počkám chvíličku. Máme tady typ počet zobrazení. Ne, není to počet zobrazení. To je hrozný, když něco vím a nemůžu to říct. Klidně to řekni, Milane, ať se nezdržujeme, můžeme jít. Ne, já počkám. A už tady máme od kolegyně Jitky IP adresa. Ano, je to tak. A vidíte teda, že ten článek nebo ty články skutečně můžou editovat i nepřihlášení uživatelé. Potom, kdybyste s dětmi nějaké ty aktivitky zkoušeli, tak oni samozřejmě taky budou zkoušet. I mně se to stalo. Ale většinou se na to přijde poměrně rychle. Co je ale důležité, na co vás musím upozornit, pokud ty děcka udělají víckrát za sebou, tak oni vám zablokují IP adresu. Takže ne, že byste se nedostali pak na Wikipedii, ale kdybyste v budoucnu chtěli učit děti psát na Wikipedii, nebo kdybyste vy sami chtěli psát ze školy, tak už to nepůjde, ta IP adresa bude zablokovaná. Takže jenom upozorněte, že k tomu dojde. A pak tady byl jeden pan učitel, Milan Kerschlager se jmenuje. A to je právě jeden z učitelů, který učí psát děti na Wikipedii. A i tím, že je učíme psát, vzpomeňte si na ta kritéria kvality zase, co všechno oni musí zvládnout, aby ten článek byl publikovaný, tak je vlastně učíme i pracovat s informacemi, ověřovat si ty informace. Tak já myslím, že to je všechno tady z historie, co jsem vám chtěla ukázat. A teďka si zkusíme takovou menší aktivitku, kterou dělávám s dětmi a s učiteli. Já teda musím říct ti z vás, kteří už se toho zúčastnili, že jsem některé z těch článků potom přehodila, takže nebudou úplně stejně, jako jste to viděli dříve ode mě a potom řeknu proč. Tak. Vaším úkolem, těm z vás, kdo se bude chtít pracovat, bude seřadit tyto články podle důvěryhodnosti. A pokud budete chtít pracovat na mobilu, tak víte, že se dají přepnout do stránky pro web, ale moc vám to nepomůže. Ale když si jedete na svém mobilu úplně co nejníže, tak lze tady kliknout na klasické. A klasické vám zobrazí právě tu stránku na internetu. Nebo si také můžete nainstalovat aplikaci, jestli chcete, ale většinou se obejdeme bez té aplikace. Já vás teďka chvilku nechám pracovat. Ta práce většinou trvá 10 minut. Tak já už to nebudu moc zdržovat, abych vám mohla ukázat další věci. A já vám nazdělím znova obrazovku. Vy klidně můžete ještě klikat. A Milane, můžu sdílet obrazovku? Určitě, už jsem pryč. Tak. Ještě takhle. Takhle. Tak já vám ukážu svoji verzi. To půjde. Tak. Takže Harappa, pak Tribut, protože není dostatečně ozdrojován a je potřeba ověřit. Michal David, protože reference jsou pouze pomocí bulváru uvedené. Já jenom ještě promiň, Lidko. Máme tady jedno vysvětlení od pana Dvořáka, tak bych to s dovolením přečetl. Píše, to, co může být nějak závislé na politickém, náboženském a tak dále názoru, bych považoval spíše za méně důvěryhodné. To je moc pěkné zdůvodnění a děkuju za něj. Michal David, tak jsem říkala, reference pomocí bulváru.
Donald Trump, toho jsem nakonec přesunula s Pekingem, protože tam byla nějaká moje nesrovnalost. Více sporných prvků v diskuzi, kdybyste si ji rozklikli. A je to teda ten politik. A tenkrát, když jsem to chystala před půl rokem, tak to byl zamčený článek. Peking potom 38 referencí, hledání ztraceného času je dobře ozdrojováno, je to dobrý článek. A pražská německá literatura je nejlepší článek. Když ty workshopy jedou naživo, tak většinou nechám mluvit třeba 2-3 účastníky. Netrefíme se vždycky do stejného pořadí. A já se vždycky ptám, jestli je to dobře. A samozřejmě vám dojde, že to je naprosto v pořádku, protože cílem není to uspořádat, abychom to měli všichni stejně uspořádáno, ale abychom o tom diskutovali společně a zjišťovali vlastně z čeho čerpáme ty svoje názory, proč je to teda důvěryhodný článek a nebo není. Takže ta diskuze v tuto chvíli s dětmi je mnohem důležitější než to, že to budou mít úplně stejně jako učitel. Samozřejmě asi první, poslední budeme mít stejně, ale netrváme na tom, nebo obvykle na tom netrvám, že by to všichni účastníci museli mít stejně. Tak. Já, Lidko, jenom do toho takhle ještě malinko skočím a jenom chci říct to, že ten výsledek v té naší anketě v Mentimetru se naprosto shoduje s tím, jak jsi to měla seřazený ty. Aha, dobře. Já jsem ještě říkala, že jsem to upravila a myslím si, že jsem tam možná měla chybu, anebo tam došlo ke změně v těch článcích. Takže asi doporučuju, když budete chystat tady tuto aktivitku a budete ji po roce používat, tak se znova podívat na ty články. A to je vlastně i výhoda encyklopedie oproti fyzickým knížkám, že Wikipedie oproti fyzickým knížkám tištěným, protože tam ty informace prostě máte aktualizované. Oproti knížce, kterou koupíte v roce 2015 a představte si, že byste otevřeli Trumpa, co tam bude za informace a co je potom na Wikipedii a co my víme, co se všechno odehrává. A druhá věc u těch fyzických zdrojů, na kterou upozorňuju, my vždycky říkáme, ověřte si ty informace z Wikipedie, z čehokoliv. Ale ve skutečnosti, když je to tištěná kniha a ten člověk nemá přístup do nějaké větší knihovny, tak těžko poběží někam, pojede do Prahy, aby si zjišťoval, jestli ti wikipedisté mají pravdu, nebo autoři článku, jestli to dobře pochopili z té knížky nebo ne. Takže možná, že směřujeme časem k tomu, že ty informace budou ověřitelnější na tom internetu. Já tady už sice mám zdroje, ale nebojte se, nekončíme. Jenom jsem to chtěla proložit nějakými informacemi, vlastně odkud čerpám. A já jsem před časem, už je to pár let, se zúčastnila školení vyloženě od wikipedistů, které se netýkají ale psaní Wikipedie, ale právě toho, jak s Wikipedií pracovat ve škole. Tam jsem se zúčastnila za jeden den několika aktivit a potom, když jsem procházela jejich stránky, tak jsem nacházela další a další aktivity. A kdybych jich všechny chtěla spočítat, tak by to bylo na několik možná i dnů s Wikipedií, které bychom mohli takto strávit a věnovat se tomu ověřování informací a posuzování informací a psaní článků a kvalitních zdrojů a tomu všemu. A kdo z vás jste byli na konferenci, kterou pořádal Michal Kaderka v srpnu, tak si myslím, že tam i někteří z nich byli a že vás tím provedli. A to je jeden zdroj a potom v závěru jsou ode mě i anglické zdroje, abyste viděli, že čerpám i z těch a vlastně, že ten můj názor na Wikipedii není ojedinělý, ale že je v zahraničí podepřený některými dalšími, třeba i Stanfordskou univerzitou, odborníky, kteří si myslí o Wikipedii totéž, co já, že to je úžasný zdroj informací, že se s tím dá pracovat ve výuce. Nemusíme nutně tvrdit, že je všechno správné, ale i tak se z toho lze naučit spousta věcí. A když si otevřete, ať už české zdroje nebo anglické, pak vám ukážu i španělské třeba, tak můžete vybrat ten úkol, který se prostě hodí zrovna do vašeho předmětu. Ale umím si představit, že i třeba dějepisář, když si takhle nachystá několik těch dějepisných článků a zase bude diskutovat o důvěryhodnosti těch článků a o zdrojích,
a o tom, co se odehrává v té diskuzi, tak si myslím, že se to prostě hodí úplně do každého předmětu. Tak, se omlouvám tady za tohle. Já ještě, Lidko, tady bych jenom přečetl ještě jednu zprávu od pana Dvořáka. Mm-hmm. Protože mi to přece zajímavý. Pojem například tribut je nutné mít více referencí. Když se jedná o pojem, který byl již v Otově naučném slovníku, a je to obecný pojem, nebo třeba pojem stůl, referencí nula, přesto bych článku věřil. Pražská německá literatura 211 referencí, ale jsou to všichni spisovatelé. Tady narážíte na krásnou věc, že my vlastně můžeme o tom všem diskutovat a všechny ty otázky, které zazní od dětí nebo od vás, od účastníků, jsou na místě, že jde vlastně o tu diskuzi a ten názor už si potom udělá každý sám, a takže děkuju za to. Tady jsem připravila nějakou vyloženě ukázku z české aktivity, z českého nápadníku. Asi nemáme moc času, takže já to číst nebudu, možná už jste si pročetli, ale vlastně jde o to, že přemýšlíme společně s dětmi, které ty zdroje, a vy si tam můžete umístit úplně jiné zdroje k vašemu předmětu, byste použili pro psaní Wikipedie, nebo jestli byste je použili pro psaní článku na své webové stránky, můžete to klidně změnit, ale ten nápad je moc hezký. A ve chvíli, kdy nechávám účastníky diskutovat, tak většina z nich hodně znejistí a někteří začnou uvádět protiargumenty, proč ano a proč ne. Třeba u toho videa nebo u blogu. A vlastně si to znova zdůvodňujeme a diskutujeme o tom. Tak tohle to bude trošičku složitější. A ten pojem laterální čtení tady v České republice není moc známý. Pracovala jsem vlastně na něm společně s Bořivojem Brtičkou, pro kterého jsem psala článek o laterálním čtení. A já asi musím nejdřív uvést, v čem to spočívá, ale ne laterální čtení, ale něco jiného. Ti z vás, kteří učí mediální výchovu, tak možná prochází s dětmi Kovyho mediální ring a pracuje s jedním světem na školách, což je bezvadné, ale podobně jako ve světě se i tady děti učí důvěřovat nebo ověřovat články a weby pomocí několika otázek, třeba kdo je autorem, jak je to napsané, pro koho je to napsané a podobně. A v poslední době dochází ke kritice tady těch seznamů, protože ty seznamy rostou, prostě někdy jich i třeba 10 těch takových podobných otázek, co děti mají kontrolovat. A vlastně to trvá strašně moc dlouho. A teď přeskočím někam jinam, přeskočím do výzkumu, který se konal, myslím, že to bylo na Stanfordské univerzitě, kdy se ho zúčastnili studenti, profesoři historie a profesionální ověřovatelé informací. Fact-checkři. A měli velmi rychle porovnat dvě stránky, která z nich je důvěryhodnější. Asi vás nepřekvapí, kdo vyhrál, že to byli ti profesionálové. Problém byl ve studentech a profesorech. Ne, že by studenti byli lepší, to zase ne, ale nebyl až takový velký rozdíl mezi nimi. A zjistilo se, proč ti profesoři, i ti studenti vlastně dali na to, jak ta stránka vypadá, když se to takhle zjednoduší. Jo, takže když vypadala ta stránka hezky, tak sice si procházeli ten seznam, ale stejně jí dali přednost. Když to ti o profesionální ověřovači, tak zaprvé ověřovali ty informace mimo jiné na Wikipedii. To pravděpodobně byla první věc, kterou otevřeli. A všimněte si, na Wikipedii, kterou my odsuzujeme, tak tam začali hledat a za druhé neprohledávali ty stránky samotné, ale hledali informace o té stránce někde jinde, ve vedlejší záložce, ve vedlejším panelu. To znamená, že nečtou zhora dolů, neproklikávají tu jednu stránku, tak jak radí ty seznamy, ale čtou směrem doprava. Vyhledají si informace o té stránce nebo o autorovi a podobně.
A tady už vidíte příklad právě jedné aktivity, zahraniční aktivity, kterou potom můžeme vyzkoušet s dětmi, takhle si zadat například parlamentní listy. A je jenom upozorním, že vlastně neznamená, že si to jenom přečteme, co tam o nich Wikipedie píše, ale že se musíme zabývat i tím, ze kterých zdrojů čerpá. Já jsem vám tady ukázala, že vlastně ta jednička znamená, že je to tady z tohoto článku nebo videa, a pak se účastníků ptám, jestli je to důvěryhodné, protože to vlastně se jmenuje A dost. Nebudete věřit, co jsme našli. A dost. Ale ono to zní docela bulvárně. A co je cílem? Vlastně, tady máte další aktivitu. Někdy máme tendenci říkat dětem jenom ověř si informace. Chci, aby si ověřil informace. Ale jak se to vlastně děje, tak to jim často neříkáme. Neprovázíme jim je celou tou cestou. A aby to bylo opravdu stoprocentní, tak by museli nejenom najít parlamentní listy nebo Aeronet na Wikipedii a všímat si toho zdroje, ze kterého čerpali, ale ještě by navíc ten zdroj správně měli přečíst a zjistit, jestli si ten wikipedista nevymýšlí, jestli si neupravuje to tvrzení. Takže vlastně až tady na konci, až ten třetí sloupec tabulky, tam je ten konec, ten závěr toho, kde bychom měli prakticky při tom ověřování informací skončit. No a je tady další nabídka, kterou jsem upravila zase ze zahraničních zdrojů na nějaké české verze, kterou pak můžete využít. Tu prezentaci budete mít k dispozici. Tak, teď něco pro češtináře. Podíváme se na to, co mají společného tyto věty. Tak, klidně pište do chatu. Tak, Milane, už se tam něco objevilo? Jsou vyhýbavé, nic konkrétního nezdělují. A možná bych dodala ještě dvě. Čtyři. Neřeknou nic konkrétního. A hlavně my nevíme, kdo konkrétně to říká. Říkáme výzkumy, ale jaké výzkumy? Experti, jací experti? Mnozí lidé. To je tak všeobecně řečeno, že nevíme kdo. Je to souvisí s Wikipedií. Wikipedie má jednu stránku, která se jmenuje Vyhněte se vyhýbavým slovům. Je to zase určené pro wikipedisty, aby věděli, jak psát Wikipedii. Vzpomeňte si na ty kritéria kvality zase. A tady na té stránce je seznam slov, kterým se říká vyhýbava, té škličky, které můžete taky s dětmi projít. A tady potom v závěru máte i nějaké příklady toho, jak to lze přeformulovat. A když si na to vyhradíte chvilku času, tak zjistíte, že to není úplně jednoduché přeformulovat tak, aby to tvrzení bylo naprosto konkrétní, že se do toho člověk může ještě více zabotat prakticky. Myslím, že to třeba trpný rod, vlastně my víme češtináři, že tam není jasný ten konatel děje. Takže například, jak se to dá použít i v češtině. No a já jsem říkala, že všechny ty dovednosti můžeme pak přinášet na další články a texty, takže já jsem vám připravila ukázku z článku z deníku N. Vždycky se ptám účastníků, jestli považují deník N za důvěryhodný, a většinou řeknou, že ano. A tady je jenom ukázka teda. A zkuste do chatu napsat několik těch vyhýbavých slov. Jestli je tam teda najdete. Já vám prozrazuju, že tam jsou. Já se ještě teď vrátím k tomu, co bylo předtím. Nechci, aby nějaká ta zpráva úplně zanikla. Tady ještě pan Dvořák píše, že to bylo těm vyhýbavým slovům tam. Že společné mají to, že se snaží navodit, že podávaná informace je pravdivá. Kolegyně Jitka tady píše, že není zdroj té informace. Ano, děkuju. Krásně to pojmenováváte.
Tak tady vyskočilo shodné se velká část, jo, shodné se velká část společnosti. Shodné se na tom velká část společnosti. Další zpráva. Já vím, že začínáte od začátku, klidně přeskočte. Každému nejspíš funguje. Ano, přesně tak. Jak každému, opravdu každému. Dvě autorky úspěšných knih. Každému nejspíš funguje. Mnohé projekty. Máme pocit, to asi. Ano, máme pocit. Na to bych ráda upozornila, protože hodně češtinářů vám řekne, že děti nečtou. Ale ve skutečnosti se tady to se nedá říct ani informace, to je prostě názor jenom, tvrzení, zakládá skutečně jenom na pocitech. Málo kdo si přečte nějaké konkrétní a ještě navíc poslední výzkumy nebo se zajímá o to, jestli děti čtou nebo nečtou, aby ten názor měl skutečně podpořený nějakými argumenty. Takže vidíte, že i Deník N spáchal to, že tam má nějaká vyhýbavá slova. Ale my si musíme uvědomit, že když se píšou články kamkoliv, tak někdy potřebujeme nějaký úvod a závěr, že? A takovou tu omáčku. Takže tady v té omáčce vidíte, že zrovna oni použili, přestože je to kvalitní deník, tak použili ta vyhýbavá slova. Takže takhle vám ukazuju, že to, co se naučíme na Wikipedii, tak můžeme přenášet na ty jiné texty, se kterými se setkáváme. Takže toto je krásná aktivita do slohu. Další aktivity, já jsem se setkala s takzvanou EduWiki Challenge, která myslím, že probíhala v době covidu, a kde různí lidé mohli přispívat svými nápady, jak pracují ve škole s Wikipedii. Já jsem vám některé z nich přeložila. Jak to vypadá, je to spíš jako obrázek než text, ale dá se najít i PDF-ko do jednotlivých předmětů. Takže takhle. A teď se asi leknete, že to je anglicky. A já vám pustím tady tuto challenge. A je to španělsky. A vyzkoušejte si, jestli umíte použít nějaký Google překladač nebo jiný překladač, abyste přeložili tu challenge. Tak já chvilku počkám. Jestli někdo z vás uvede stručně do chatu, v čem spočívá tato aktivita. A pro vás je to taky challenge. Tak já jenom prozradím, že já to dělám obvykle tak, že zamířím Google překladač, ani nefotím, ani nenastavuju jazyk, nechám rozpoznat jazyk a jenom tím, že zamířím na ten text, tak zjistím, co se zatím schovává. Také digitální kompetence. Tak jestli pak, Milane, někdo něco napsal? Máme tady první zprávu. Napsat dopis milované osobě pomocí citátů. A druhá zpráva, na Wikipedii najdete sbírku mobilních telefonů. Tak to se přeložilo špatně, ale jedná se skutečně o ty citáty, protože Wikipedie má spoustu částí, mimo jiné i třeba ty obrázky a citáty. Čímž chci vám ukázat, že se nemusíme bát toho, že něco je napsáno jinou řečí, ale že společně s těmi vymoženostmi digitálními jsme schopni čerpat informace z různých článků, nejenom z Wikipedie, i z informace psané jiným jazykem. Což si myslím, že je důležité, protože někdy jsme uzavřeni tady v našem českém údolíčku ve svých informacích a že ten cizí pohled nebo jiný pohled na tu situaci nám pomáhá. Takže jedna z věcí, s kterou můžeme pracovat také s dětmi. Nevím, jaké jsou vaše závěry z tady toho webináře, klidně můžete psát do chatu. Já se vracím na začátek, kdy jsem říkala, že Wikipedie není, nemůžeme říct, že je dobrá nebo špatná, má spoustu ale. Ale zároveň, když se s ní učíme pracovat, tak dokážeme postupně vnímat i nejenom důvěryhodnost článků na Wikipedii, ale i těch dalších článků.
A jsou tam věci jako historie, diskuze, aktualizace, Wikipedie. Jsou tam věci, můžeme tam dokonce klást otázky do diskuze. Věci, o kterých by se nám u jiných článků ani nezdál. A tady už jsou potom další odkazy na další texty, kde co můžete. Já tady přeskočím ještě, protože sice jsem se tam s vámi rozloučila, ale do té Wikipedie, do té prezentace jsem zároveň dala několik dalších námětů, které jsem prožila já. Samozřejmě to všechno z těch zdrojů, které jsem čerpala, které jsou v té prezentaci. A máte tam, protože na těch stránkách Wikipedie není řešení, takže potom tady na dalším slajdu, anebo i na mých stránkách, kde je napsaný o tom článek, najdete i řešení, jak vlastně zjistit ty informace a třeba jak o tom s dětmi potom diskutovat. Je tam několik dalších zdrojů, ale já bych se vás teďka ráda zeptala, co si vlastně odnášíte z toho mého povídání. Já si třeba zkusím taky překládat, takže nekoukám pouze na českou Wikipedii, ale koukám třeba i na anglickou. Většinou mi přijde, že v té angličtině těch zdrojů tam bývá více, takže ověřuji informace třeba i tam, byť je to taky Wikipedie. Není to jenom o překládání článků, ale tady je opravdu parťák a pro ty děti je to taková jakoby první kontakt na to dotknout se vlastně nějakého tématu, o kterém si chtějí něco zjistit, ale vždycky končíme u toho, ale to není vlastně jediná možnost zdrojů, ale pojďme se podívat dál. To, že hledáme vlastně ty další potvrzení k tomu, co je na té Wikipedii třeba. Dobře. A já to jenom doplním a děkuju moc za to, co říkáte, že vlastně, já jsem to u jednoho, já mám pocit, že to byly zrovna bojové plyny, že to byl úkol předělat, byl udělaný špatný referát nebo špatná prezentace a teď ty děti měly ji sestavit správně. To je jedna z těch aktivit z té české Wikipedie a já jsem to zkoumala a zjistila jsem, že některé články na internetu jsou vyloženě opsané z Wikipedie. Ale teď si představte nějaké dokonce starší verze Wikipedie článku. A teď si představte, že ten učitel by požadoval články jiné než je Wikipedie. Takže by vlastně šel proti tomu, co je učíme. Že učíme pracovat s těmi informacemi, ale že by vzal ty neověřené informace z těch jiných článků. Lidko, jenom jestli se vzpomínám, na té letní škole si mluvila, když tak mi oprav, nebo se omlouvám, pokud bych se pletl, ale mluvila jsi tam o nějakém francouzském učiteli, který záměrně tam napsal nějaký článek a prošel. Je to tak. Jak to bylo, prosím tě? Stává se to hodně u tématů, o kterých není moc informací. Tak já už si o tom moc nepamatuju, Milane, ale udělal to právě ten francouzský učitel, anebo to udělal u nás Dan Pražák a taky to prošlo, nebo to udělal jeden učitel, který tam napsal článek o nějakých afrických náboženstvích a pak to zadal žákům jako referát a bylo jasné, že čerpali z té Wikipedie. Takže takhle nachytal. Takže něco projde, něco těm vandalům, vlastně tomu se říká vandalství, tak jim projde, ale hodně, Wikipedie je hlídaná samozřejmě wikipedisty, boty různými, takže některé změny se okamžitě vrátí během jedné hodiny a někdy to tam zůstane viset, bohužel, i pár dnů, nebo v případě asi Dana Pražáka více. Ale je to právě z toho důvodu, že těch informací o některých věcech nemáme hodně a že prostě neběžíme do té knihovny to ověřovat. Já jsem vám jenom chtěla poděkovat, protože já, když jsem v době, kdy já jsem byla na základní škole a něco jsme dělali z Wikipedii, tak vlastně to byl takový ten informační zdroj, který nám učitelé tenkrát doporučovali. A
My když teď se čtvrťáky nebo s páťáky, ale i s druhostupňovými dětmi na informatice se bavíme o tom, kde získávat informace a kde je ověřovat, tak mě pořád překvapuje, že i do dnešní doby třeba opravdu i ty osmáci, devátáci tu Wikipedii berou jako ten svatý grál, který prostě jim dá tu informaci stoprocentní. A pak je úplně úžasná ta cesta toho, když mají ověřit tu informaci a zjistí, že to úplně tak jako nemusí být. Takže mně se moc líbí, že Wikipedii stále máme. Popravdě si myslím, že ovlivnila spoustu generací. A na druhou stranu se mi i líbí ta práce s těmi dětmi, to odhalování vlastně, jak to vlastně funguje. Takže za to moc děkuju a taky děkuju za tipy do hodin. Určitě se těším, až to vyzkouším třeba i s tou osmičkou, devítkou. Podle mě to bude bavit. Děkujeme no, moc. Určitě, je to ohromně baví. A děkuju za váš komentář. Já vím, že nám to vadí, že to kopírují, že jo, s těmi odkazy, ale myslím si, že ta cesta není zakazování, ale ukazování. Tak jako my to říkáme o mobilech, že nemáme zakazovat, že, ale ukazovat, jak s nimi pracujeme, jak sami sebe dokážeme ohlídat. U Wikipedie je to úplně stejná cesta. Ukazovat, jak s ní pracuju já sama a že mám aplikaci v mobilu a jak si ověřuju informace a ostatní články a že to je ta cesta. Tak já vám dám do chatu ještě poslední odkaz, protože jsem vám to neukázala. A tu prezentaci si můžete stáhnout na mých webových stránkách. Já se přiznám, že jsem tady ten workshop pro Milana chystala několik dní dopředu, takže jsem úplně na své webovky nedala odkaz přímo na tuto událost, ale najdete tu prezentaci například u 8. září setkání předsedů metodických kabinetů. Zároveň na mých webových stránkách najdete typy do výuky, hlavně češtinu, ale teď jsem třeba zpracovávala i přírodopis, digitální kompetence v přírodopisu. A taky, kde mě najdete. Já se s vámi loučím, pokud byste mě chtěli napsat, tak můj Gmail je v té prezentaci nebo na mých webových stránkách. A nebo se potkáme na nějaké události. Petko, já tě strašně moc děkuju, že jsi k nám dorazila do našeho online digicentra. A věřím tomu, že to třeba není ani naposled, že když tě požádám, že ještě dorazíš. Já tady ještě do chatu hodím ještě jednou odkaz na stránku, kde si, nebo na formulář, kde si můžete vygenerovat potvrzení o účasti z dnešního setkání. Funguje to tak, že vypíšete požadované údaje, pouze jméno a potvrdíte, že jste tady dneska s námi byli. A na váš registrovaný e-mail během zhruba 5 minut dorazí PDF-ko, kde bude k dispozici váš certifikát nebo vaše potvrzení, aby byl přesný. Jinak ještě jednou strašně moc děkuju za účast. Budu se těšit na setkání v říjnu. Nejspíš to bude tak, protože se snažím, aby to setkání bylo nejen mezipředmětové, ale i mezistupňové. Takže nejspíš to bude tak, že to bude něco třeba k mateřinkám a k prvnímu stupni. Ale samozřejmě něco, co se týká technologií vzdělávání. Z toho asi neuhnu. Takže strašně moc děkuju ještě jednou. A mějte se moc krásně.